Čego dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa na kanále Bez komprese Gaming. Tentokrát se podíváme na golf, který vás baví asi ze všeho nejvíc a my jsme za to rádi. A je to opět záznam ze streamu, kde jste mohli hrát i s námi. A podíváme se na to, jak jsme zaútočili na boulíka. No, máte se na co těšit, tak šup, jdem na to. Tohle je primitivní, to bude... Jo, já tam nejsem. Se mohl dokutávat, nebo počkám, jestli do mě někdo třeba to šťouchne. Jsme tady tři za sebou naskladaný. Čekáme, hele, to byla soused. Malá. Soused mimo. Sousede. Teď to někdo... Hele, Tomík dobře. Tomík dá jedničku. Na dvě. Tak to nemá co vyčekat. Pánové, já na tři. Jo, Tomi taky na. Já na dva. Bohlík na dva. Já dám první na malou, no. A to jsem přestřelil. Ty mi chceš hodnout přímo přede mě a já nemůžu, nechci vystřelit teď, abych do něj nedrcnul. Pojď, já jsem taky přestřelil. Já jdu za tebou. Bulíku. A teď mě někdo vystrčil? Nevím, kdo to byl. Ty jsi šťouchnul do mě? Ne, já jsem stál. Tak někdo tam napřák a vystrčil i mě. No tak, nevím, kdo to tentokrát bude zachraňovat, protože to není Peťa. Já si myslím, že my budeme dělat ostudu, upřímně. Protože já to mám na 6. To není dobrý. To není vůbec dobrý. To ne, no. A já si to tuším, jako na sebe se kamera na dítě. Ono spí. To náš to hraje jako poprvý a jako vede zatím. Štěstí začátečníka určitě. Bůlík podladil. Kuba, se má cenu čekat, jako, aby nás začít... No jako pánové, uhněte, jo? Tak jeď, ne? Ne. No, nás vystrčíš někam pryč, ty jo. Jsem radši projel, než mě někdo vystrčí pryč, přesně tak. Asi tak. Tomíkovi už kam se dostal Tomík, hle čověče? Je, Tomík uskáčí úplně mimo. To mi vždycky vypadne, no, chluka. Protože to možná blbá cesta. No on dělal asi dobře, ale... Ne? Ne, on má tu druhou. Má druhou, jo, jeli... má druhou, ba jo, ano. Má druhou a ona ho roztočí moc. Uhou, dobrý, no, je tam, ale to. Je tam, dobrý. To bylo dobrý. Osmásky. Pěkný. Ty krása z ní poslední, fuj, já se stěžím. Je to dobrý. Ale je to je napřímo, viď? Když to nedáš moc jako já, tak jo. Oh yes. Oh yes. Aj moc málo. Pocíl si odskočit. Kuba si šel odskočit a jako, když to zavřem, tak... No, to se stíhá. Prostě já. A to mít. No to, že byl první, tak se má jak přestalo dařit. Mm. Ale to dokutáli, nedokutáli. Malinkou a dá. Já furt s bohulíkem o první místo. Já třetí. Co, přišel jsem o 5 vteřin, to je dobrý, ne? No, tak v klidu. Tohle jde na jedničku. Jo, no, asi jo, no, jenže já dal. Jako jde, no. Nestihl jsem všechno, nic jsem nepřišel, dobrý je to. Já přestřelil. Prostě full gas. Ale
prvním celým? Drž to! Tomíkovi se to ne. To jsme jenom asi lagy na spojení. Tomíku, dej plnou. Jasně, to je ono, pojď. Pěkný. Dobrý je to. Tak teda propadl na čtvrtý místo. Nice. Já jsem první, já to držím. Tak Bohulíku, hele, jsi mu konkurent, jo? Aha, okej. Okay. Teď jsem spadl úplně někam, kam jsem nechtěl. Úplně jsem vyletěl mimo. Ne, sakra. Stoj. Kubo, to jsme na tom stejně, já tu mám jako jedinou možnost se odrazit od nějaký terč. Ok, já už vím, co udělám. To udělám jinak, já budu prostě ostuda. Já, stoj. Ne. Neřvi do toho. Trhni si. No, šlo to krásně na tři, kdybych nebyl prostě neručkovej, iniciativní, tak jsem to mohl dát na tři. Hm? 5-6, jo. Lehaují na 6. Soused už má 4. Boulík má 5. Tak to je dobrý, tak Boulík bude za mnou. Ale jestli jsi dobře trefil, že jo, tak to dát hned na jednu, ale... No, nesmí dát velkou, jest. Já se napadal to největší, co šlo. A šel jsem až dáme, jak na tomu trčím. Pohodě. Co se dáme, máš čas, ještě 3-4 minuty. No, už tu začínám mrvit. myslím si, jako soused asi ne, hele. Ne. Ten je na tom mnohem už, no. No jasně. Souseda. Co? Víš, že tady je jenom jedna díra na téhle mapě, jo? Fakt? Já myslím dvě. Hele, zase spadne chudá. Ne. Ale zůstal na střeše. Už to nestihne, ale škoda. Ježiš. Tak víš kudy. Kuba, aspoň víš, že nebudeš poslední. No to neříkej dvakrát. To ještě dost možný zatěž. To jsou zase padací dveře, jo. To se sami, když podpadneme tady, nic. Tak první musíme projet. Ej, musíš první projet. Musíš. Ej, musíš. Nemůžeš spadnout ty díry, no. To bylo moc. Tak mám pár, mám tři, jsem spokojený. Hele, Tomík hezky, Tomík tam krásně skočil. Pojď, Tomíku. Je. Odkud přijel Boulík? Od spodu jako já. Jak od spodu? Boulík na 2. Já kdybych ji nepřestřel, tak jsem to měl taky na 2. Co? Kudy jsi tam dostal? Ty jsi spadl tou první dílou teda. No co to je tohle? Dobrý, já jsem... To je nějaký přeskok. Ale ten se mi vůbec nelíbí. Je jo. Co mi tam zrodí Hauví? Ne. Jsem v díře a jdu čurat. Dobrá práce, souseda. Jsem taky v díře, ale se v jiný nejsem chtěl. Zajď tam. Ne. Kde je ta díra? To se jako musí... Furt stejná. No hele, Kájo, dobrý. Vidíš jí, ne? Bohulík vyskočí se trefil pěkně. Hauví tak je hezky. Co Tomík? Jo, Tomíku, to už dáš. Krása. A říkal soused, že jde čůrat? Říkal. Na 3. Soused na 3, dobrá práce, souseda. Ne, já jsem se vrátil.
Hej, teď jsem trefil boulíka? Já jsem už rád někoho odpálil úplně totálně. Sorry, kluci. Dobře. Ty, tam byl nějaký boul, tam byla nějaká postavička. Sorry, boulíku. Já se pomluvám. Fakt se omlouvám. A já to přestřel. Díky, že se ne? Skoro trefil taky. To trefil jsi mě. Jo, tak to pardon. A já jsem tady vyjel ještě ven. Málo jsem se trefil s Tomíkem. Kájo mě trefil, děkuju, Kájo. Ne, Tomíku. To jsem malá. Jsi tam. Na 7. No tak to není dobrý, ale. Tak to bych tě měl. Boulík na 3, ty kráso. Ty krásy. Neměl přeskočit a ono ne. Ale kam? Kudy to jde do Bavorova, kudy? Přes tebe dny. To je prvé. Hlavně ne k houbě, jo? Mě někdo vystřelil ven. Brečet. Ne, terč ne. To jsem mohl říct hochy dřív teda. No ne jako ten terč, jo, ale musíš stát. Na dobrém místě, jasně. Je, on je tam mezera, kuc, písek. Na 2 na 5, ne. To je ještě asi dobrý, protože já už jsem na 7 a ještě tam nejsem. To mi ten nefr našel u toho terče. Boulík, děkuji, boulíku. Omlouvám se a děkuji. Já jsem zase trefil boulíka. Tak na 7. Sorry. Já jsem zase trefil boulík. Promiň. Promiň. Mladé. Tam nechci, rovně nechci. Tam chci. A nebo? Že ty zadní se musíš dostat. Jo. Ano, až do ty zadní. A i prostřední? Krucný dál. A zadní. Dobrý. Jo. Dobrý. Dobrý, tři jsou dobrý. Tomík. Tomík vyskočil, ale dopad ještě dobře asi. Ne! Líp než sousa. Přišla druhá kočka. Jada malou. Tyle. Práce. Pojď nahoru. Kočka. Ruško. Ukaž se, jak jsi dneska tady. Tady. Jo. Kočko, neotočí se. Kočka vás nechce vidět, se omlouvám. Jsem na 8. Já ho ví, kde je. Ty chceš hledit? Vy jste to viděl, ta kočka tady po mně sahá packu normálně. Že chce hladit. Ví. Přišla druhá kočka, tak to bude první kočka na srana. No fakt, počkej. Slyšíte to? Ne. Ha? No teď jo, no. Neštěstí, jo, ode mě, ale. No. No ty krása, to tvoje, tohle, jako. Je, já jsem šel úplně. Mě ujela ruka, pardon. To moje chyba, ujela mi ruka. To bylo moc. Tak tady se ale jako nikam nedostanu. Tak dobrý, jsem pokus dál. Já přestřelil.
Já chci pryč. Je to někde bagu? Betu, tak. Karlík. Karlík, seš, ty jsi v Jance. Nám musel se už ještě někdo, já nevíš. Já tam budu, ale na 8 jako. To není vůbec dobrý, 8 je dost. Počkej, čím je reset? Co reset? Co neresetuješ? Já jsem pak buglej v mezeře. Já si, že reset tady úplně R, Boulik píše R. To mačkám. Tak soused má rád díry asi. Velmi rád díry. Už po sobě jdou. Už se bijou. Aha. Hele, ale já nějak vyskočil. Tak bohužel pozdě, no. A dobře si vyskočil, jako hodně dobře. Ani nevím jak. Byl jsem první, byl jeden bod. Byl napíl na výzbu. Čeká, že do mě někdo narazí. To je, ty se dostanu úplně někam, ale do prdky, kluci. Tak Boulíku, strč do mě, prosím. Boulíku, já ti tady tak pomáhám a ty se do mě, jako, netrefíš, ty mě, se mě nedotkneš? Ty mě štítíš, nebo? Hele, Kája. Nebo. Pánové, na tři. Já se tebou nebavím. Já jsem radši vyletěl ven. Připlete do cesty, ty mi tam si to mít. Ty tě tam houvího třeba. Kaju. Nebo já zatím. No. Ne. Někdo vystrčil ven. Já jsem se někoho trefil. Kaja zase, jasně. Jak je, já to přeskočím. Já jsem to přehal úplně malinko. A soused se bude vracet do hry, si myslím, trošku. Zase. To bude zase Boulík. Máte na sebe štěstí. Ne, já si myslím, že Boulík proti mě má něco osobního. Že jo? Že jo? Promiň, se omlouvám, to fakt nebude schvál. Jsi mi palil ve stejnou chvíli, no, tak jsem lempl. Ne, ne. Ty vole, ne, jsem ne. Kubo, vítej v klubu. Vítejte v klubu, kucí. Měžíš za ten... zase Boulík. Karle! Já jsem zase trefil Boulíka. Teď jsem prostě to trefil houbu. Pěkně do sebe jdu. Kubo, jdi na stranu. Jdu pryč, promiň. Jsem se vyskočil ven pro jistotu. Je, já to přestřelil a jsem jinde. Boulík za mnou ven. Dobře. Co mluvám? Ajajajajajajaj. Karle. Pánové, na pět. Hrajeme hru. Trefte Boulíka. Pak bude trefte Karla. No, já tam zase na 8, ale... Já na 9. Tohle není vůbec dobrý. Houví na 4. Nice. Co se tohle? Možná takhle, ale pořád jsi za mnou. To už je úděl hry. Trefte Boulíka. Boulíku uhni! Já jsem ho trefil.
Něco proti sobě máte, vy s tím bovíkám. Měří si dílku pitlíku. Já si to radši schovat do díry. Kaja, dobře. 4-4. Výborně. A kolik to má bovík? Zase jo? Počítáš to? Bovík zase vojede. Bovík je opět přede mnou. Se mnou vojedem furt. Co je tohle? Co tref nějak šikovným lidi. Nepočítám radši. Aj! Tak on jako teď máš věc. Jako do toho sudu. Já to máš přeskočit. To máš přeskočit tohle. Tak já jsem šel úplně blbě. Já jsem si chtěl vybrat lepší cestu. Já to skáču do nějakej strumu. Ten vesledný sud je cesta. Sud je cesta, co? No, sud je cesta, ale trošku doprava. Ale dobrý. Hele, boulík. Projel. Hele, kubík. Já to mám na 3. Já to mám boulík. Já to mám na 6. Boulík tady ještě... Boulík teď dá, ale boulík dal. Tak ten to má na 5. Na 4. No. Já to mám na 6. Já se horším. Hodně se horším. Jinak... Vítáme všechny nově příchozí na streamu. I ty, co tady už jsou, ještě jednou, chceme se zeptat, chcete ještě někdo jiný s náma hrát golf? Je to veřejný, můžete, hra nestojí zase tak tolik peněz. A případně pošlem ještě nějaký slevy. Určitě vás rádi uvidíme, uvítáme. Budeme odpolovat jako boulíka. Hihi. Ale to mi jich teda na 12. To je max, co jde? To je... Já jdu s boulíkem toho, jo. Tři jsou moc, kluci. Ale boulík. Boulíku. To bylo málo. Málo, málo. Sakra. Čau, kuří. Čau, sousede. Já jsem to lehce přepálil. Tak jenom lehce. Tomík, hezky. Vidí úplně jenom sice. Hele, soused. To je dobrý soused na 5. Jak ti to zatočilo tohle? O to nevím. Jo, Kaja už je tam, kde jsme byli. Bulík má 6. Howie už se trefil. Na 5. To je hezký, jak jsme se to už naučili a obchceváme to. Hra je poprvé. Jo, ale Tomík, já jsem slibný, že dobrý, hele. To až ten začátek jsi měl slibný, hodně slibný. Jsem zase tady, koukám, zajímavá mapa. Čau Michale. Hodně, hodně. A jo, dneska vybírám já a ne, není to dobrý. Jestli chceš, můžeš dát s náma. Za chvíli jdem končit. Tohle kolo, tak můžeme na další. Podívej, už máme jednu. Kolik mi zbývá? 5. A 3 dozadu. Tak teď jde skoro s boulíkem. Jestli boulík nebo já. Takže boulík. Já jsem někoho trefil. Mě někdo trefil. Super. Jo, já to... Čau, Kájo. Čau. Jedu. Dále někam jedu. Mík je tady, udí už. Kájo. Kájo, dobře. Pěkně to mí. Takže to hraje poprvý. Asi jo, věříme ti to, ale pěkný. A soused se zase přiblížil několik úplně venkudy. Hele, máme jsem... někde? Boulíku, pojď. To jedno, když jsem se přiblížil, hlavně, že jsem dojel. Mně se líbí to, že boulíka.
Já víc čuchu nedělám, to je co? Chcem běhat. Takže reprezentuješ bez kompresy. Nádhera. Boulík, krásný druhý místo na to, že jsem ho trefil tolikrát. A ve hře trefte boulíka, vyhrává. Kdo? No, já.